Nazdar lidi, vítám vás u dnešního hodně speciálního videjka. Je to z toho důvodu, že nehraju Fortnite. How dare you? A jsem tady pozván jako host, je tady se mnou gamer, nazdar gamere. Ahoj, ahoj, čau. A dneska budu hrát na serveru Miner. Dostal jsem tady tu pozvánku od gamera a já jsem se tam vůbec ještě nenapojil, takže první feeling jdem na to, join server. OK, wow, vedle hned takovýhle, prostě tohle vedle spavnu, kámo, to je docela nepraktický, zabil si už někdo? Zatím ne, snad, ale tady se totiž bude stavit, je to tady rozdělené, jak můžeš vidět, je tady páska takhle, černožlutá, aha. Jako bezpečnostní a... Wow, to jsou medvědi, kámo! Minecrafty jsou medvědi. Yes, přesně tak, tohle je obchod Java a nemá tady jenom medvědy, ale vlastně tady, když přijdeš, tady jde ekonomika, jo? A prodává tady papoušky, pak tady prodává ryby, kdyby si chtěl, víš, tady z druhé strany. A to a jako případně... můžu jako dál potom jako si chovat, že jako budou se množit? Jo, víceméně, jo. To je cool. Záleží jak, u jakého zvířete a tak. A tyjo, ty vlastně, ryby. Wow. On tam má dole napsanou cenu, co to je vlastně za rybu. A to si vlastně rovnou jako vezmeš z toho sudu, když na něj klikneš pravým. Tam vlastně to vidíš, že tam ta ryba je. A zaplatíš 20 ironu za tu rybu. My si tady jako věříme, víš, že jako nikdo nebude krást a tak. No jasně, tak. A tady dole má pandy. Wow, ty jsi ještě agresivní? Neviděl, ne? Ne. Ne, neboj, ty jsou v pohodě. Ty jsou hodně v pohodě, ty pandy. Hej, tak to je hustý. A ještě jsem se tě chtěl zeptat, co je tady vpravo nahoře, že mám nějaký boost? On je tady beacon a máš jako speed boost, pak máš boost na těžení, rezistenci, pak na regeneraci životů a tak. I na skákání. To je jenom na spavnu, nebo to je furt? To je jenom na spavnu, vidíš, jo, jak tady to jo, svítí, jo, tady ta čára. Jo. To je ten no, beacon, tak, jo? To je vlastně beacon, no, ale nevím přesně, který beacony na to platí, ale no, myslím si, že to jsou tady ty vzadu. Jo, ale tady ty, pojď se podívat, kámo, tady ten třeba. Hej, co to je za pochodeň takhle modrá, to jsem v životě neviděl. Jo, to je právě novinka v 1.16, nová pochodeň. To se dá získat přes Nether. Modrý plamen, kamaráde. No. Nether je ten jiný svět, ne? Jo, přesně tak, to je tady. A tam, jo. A tam to prostě jen tak natěžím? Prostě nefunguje. To nejde, že s tím proběhneš. To musíš takhle stoupnout. Jo, je vězná brána, kámo, nefunguje. A čekáš a ono se to pak začne točit a pak tě to portne. Ale jo. Nechoď tam, nechoď. Dobře, předpokládám, že bych tam hned umřel. No, proč? Povídej. Přesně tak. Nemáš na sobě zlatý věci. Ty jo, to bude zajímavý, kámo. Jsou tu auta? Kámo, tady fakt jako nejsou auta, ale máme tady minecarty a lodičky. Jo, to se zblázníš, až se svezeš. To ti pak ukážu v Nedru. To je něco jako atrakce? Ale, jo, víceméně jo. My tak jako cestujeme, protože pozor, Inception jo, Alkade, posloucháš. 4 bloky v normálním světě je 1 blok v Nedru. Takže vlastně přes Nedr cestuješ 4x rychlejš. Jo, takže to je pohoda, ne? Mhm. Když potom ty tam jako jezdíš a jezdíš jako brutálně rychle třeba 10 bloků za vteřinu, tak to je jako kdyby to bylo tady 40 bloků za vteřinu v klasickém světě. Jo. Takže máme cesty přes Nether k sobě a pozor, musíš tam se zlatem. Jakmile na sobě nemáš nic zlatého, tak do tebe budou všichni útočit. Kam já tady budu úplně v lese, úplně ztracený. To krásno, takový věci. Máte to tu au? Au? To jsou růže? Tady je obchod u Citrona, tady jsem vlastně ještě nebyl a hlavně neklikej, jo dobrý. Tady to nikomu nepatří, že ne? Já jsem se ho zeptal, jestli mu to nevadí. Tady někdo bydlí? To je Citrona, to je tady jeho obchod. No vidíš, píše, že ne, že si můžeme vzít klidně, že to je v pohodě. OK, děkuju Citrone. To je tady ten týpeček, já ho znám už hrozně dlouho, on byl vlastně předtím dřív taky host na podobném youtuberském serveru. Aha. Čirou náhodou se ten youtuberský server jmenoval hodně podobně jak Miner, jmenovalo se to Minuj a zakládal to Krafák, který tady mimochodem taky je, když dáš tab, tak brokolo, tak to je Krafák. Legenda, kamaráde, jo, českýho jasný, Minecraftu. Jasný. Podle toho jsem stavil jeden barák, když jsem byl malej. Pro mě úplně jako zakladatel tady Minecraftových let's playů, no. Nebo jeden ze zakladatelů prostě. Takže super. No a vlastně tady si každý může udělat obchod. Je to spawn, takže to je vlastně taková zóna, kde každý hráč si může udělat baráček i ty. Ale v nějaký jako rozumný velikosti a... Au.
pokud to chceš blízko spawnu, tak se to musí schválit, ale tady okolo toho portálu jsme domluveni, že se moc nestaví. A kámo, máme štěstí, koukej. A kde je tady stavební úřad? Wow. Wandering Trader. Ten má šanci, že se spavne, nevím jako za jak dlouho, ale je to jenom na chvíli a on potom zase zmizí a má takhle dvě lamy. To je hustý. To je docela náhodička, že se nám tady spavnul. No, stavební úřad jsem tady já. Jo, stavební jako, úřad jsi tady ty, jo? Jako hodně blízko, jako tomu, tak to musíš řešit se mnou, ale jinak kdyby si chtěl, tak klidně můžeš třeba, já nevím, tady si postavit něco, jak stojím. Tak tady už máš klidně jako místo nebo tak, to už se mě ptá nemusíš. Jasný, tady takhle prostě za... Úplně odstrčíš tady, kámo, za celý město prostě na venkov už. No, tady, kde nic není, tam můžu stavět, chápu. No ale kdyby no, jasný. Si stavěl jako tady, tak tady já nevím, jestli se ti vejde to sem mezi ty dva baráky. Hele, já si myslím, že... Obchod zatím vůbec já nebudu řešit, protože já budu mega dlouho prostě zjišťovat, co všechno můžu dělat, jako jak stavět a co vlastně chci stavět. Budu se strašně dlouho učit, kámo. Já jsem Minecraft fakt dlouho nehrál. Pak je tady slime volley, pak je tady na irony obchod, tady má obchod můj střihač, to je Tron. Počkej, a co musím tam dát, když si chci vzít ty iron? Musíš jeden najet, jeden stack, jo, vidím. Ona ti to ukáže, ale neklikni na to, jinak to rozbiješ ten frame. Lékárna? Kamu, to je cool. Aha, to je Lidže... na Kašiho instrukce, tady si to můžeš přečíst, klikni pravým. Jo, vedlejší účinky, svědění, pálení. Kámo, to je dobrý, akorát vy tady už jste si každý rozjeli svůj biznis, kámo, a co já? No tak jaký si něco můžeš najít? Ty kráso. Nebo můžeš mít i služby, že jo, to tak Jezko, jako nebo se já... dá třeba domluvit. Vím, že tady Kila stavěla. Já rozjedu černý trh. Trechu za 5 dia, nebo něco takového. 12 hodin stavěl Minecraftu za 5 dia, kamaráde. O, tohle mají pěkný. Tady to je, hezký. Myslím si, že Moriho. On mi o tom furt říkal, že tady vlastně bude nejlepší obchod a prodávají tady vlastně enchanty. Že když vlastně chceš něco speciálního a nechceš vlastně to řešit, tak prostě jdeš a koupíš si to. Kámo, tak to je úplně paráda. Podobný biznis má i vlastně Ment s jeho hostama, s kamarádičkama, to ti ukážu, to je hnedka tady na začátku u Java. To byly právě jedni z těch prvních obchodů, mimochodem tady je Kelo Shop. tady vevnitř a tady ty mrkve, co prodává, ty jsou hrozně dobrý, ale ty asi nemáš jídlo, viď? Mám tady babule. Ty jsi to vykrad vlastně. Mám babule, kámo, na určitý časy, neboj. Kámo, tady to je úplně... Pecka vybavení, já normálně, když si udělám meč a budu chtít enchantovat, tak někomu zaplatím a on mi to enchantuje. Ne, ty sem přijdeš a řekneš si, tady pojď otevřít tady tu jedna kniha za 3 dia a tady si řekneš, že chceš třeba efektivitu 5, což znamená, že to rychle bude těžit, že to bude štít třeba na sekírku, na krumpáč nebo na lopatku, vezmeš si tu knížku a dáš tam 3 dia a pak vlastně si musíš udělat, no tady tu, co tam je, právě klikni na ten barel. Barel? Jo, tady dole? To je sud. Všechny ty bloky jsou sudy. Já to přetáčím, je. Yeah. Musíš kliknout, víš jaký ten světle hnědej okraj? No. No tak lehce nad to. Jo, mám to. A tam vidíš efektivitu 5 knížku. Jo, vidím. No. Tak ty vlastně, ty tam dáš jako 3 dia a vezmeš si. Aha. A potom vlastně si musíš udělat tady to, nesmíš používat jejich, to jako je slušnost. Co? Uděláš si tady anvilku, tady to, kovadlinu. To vůbec neznám, no. Na to pravým, doleva dáš vlastně ten nástroj a doprava dáš knížku a tam, jak ti to udělá tu šipku, tak tam ti to vlastně vyhodí tu věc, sebere ti to nějaký levely a přidáš si vlastně ten enchant na tu věc. Možná to zní jako šíleně, ale... Je to jednoduchý, počkej, prostě to jako spojíš. Počkej, takže doprava dám zbraň, doleva dám knížku. Ne, doleva dáš zbraň, doprostřed dáš knížku a vpravo ti to vyflusne jo. A napíše ti to cenu. To tě pak naučíme, když tak. A to je neslušný, tady to používat tady, když to je ve městě pro všechny? No tak je to jejich, že jo? Jako ono, jak se ta kovalina a tak proč to dali sem? To je asi na ozdobu, že to je prostě na enchanty, víš? Oni to udělali jako podstavec pro mini enderbednu, což vlastně není bedna, která by se dala otevřít. Je to jenom jako dekorační bedna, víš, že je malinká taková roztomilá. Aha. Ale vlastně ta anvilka se ničí, víš, proto jo, bys chápu, si neměl chápu, používat chápu, cizí. Chápu. A je to stojí peníze, že ty tam vlastně enchantuješ a tak. Jasný. No, takže tady to je vlastně jako spawn, kde se dá postavit obchod. Každý vlastně člen tady serveru může postavit obchod.
No a teďka bych ti mohl ukázat teda ten Nether, pojď. Já nemám nic zlatýho. On jak mi dal zničený bodky, ne? Kámo, víš, jak jsou dobrý? Jo? Tak já se nechám. Dík. Uup. Tak, máš dřevo? Ne. Ok, musíme se vrátit. Nebo tady počkej, a nikam nechoď, jo? Neboj. Čekáš tam? Jo. Opravdu? Opravdu. Vy jste si to tady ještě udělali takhle ledem, aby to bylo rychlejší a dostali jste se vždycky jako k tamtomu domu, jo? Třeba tady bude javo, tak ty, tam bude brána a vyjdeš přímo u java doma. Chápu to správně? Jo. A on tam má bránu a z té brány vylezeš u něj doma, jakoby. Že prostě Nether používáte jako takovej teleport, rychlejší, dá se říci. Chápeš to naprosto správně. No hele, tak můžeme Kekelovi teda. Můžeme Kekelovi? Tak hurá Kekelovi. U ostatních je zavřeno. Vidíš ho? Jo, počkej, jo, počkej, tam počkej, ne, takhle se nechodí. Počkej, počkej, zpátky. No hele, já ti dám loď. No. Jaký no, tu vezmeš, tenhle? Položíš ji sem vlastně jakoby na ten šudlík. Pravým. Jo, pravým. No, vedle jakoby toho šudlíku. Jo. Yes. Sedni do ní, pravým. Jak? Pravým? Tak a dopředu. Uiu. Kam trošku dělám tady 360. Musíš wow. Jít pořádně. Počkej. Wow. Lol, to je jako jo, že... tady je Kelo, vidíš? Kalo... Ale když tak se můžeš projet, jo, tam to končí. Tady je potom, kdyby si chtěl... Jak tak... vystoupím? Shift. Dobrý, mám to. Dobrý, mami. Tady je, kdyby si pozor díra, jo? Tady už je to jako nebezpečný ten Nether. Jsou tady nový stromy, modrý. To jsi možná všiml. To jsou stromy? Kámo, a z těch jsou ty? Přesně. Kámo, přesně. Tak počkej, to se naberu, kámo. Tady nad tebou je jeden strom, vidíš? To jsou listy. You're stupid. To se tu těží rychle s motičkou. No, tady je šipka, tady bydlí Pedro rovně, to tady ještě předtím nebylo. Počkej, já ho dotěžím. Řekl si mi, že mám všechno dotěžovat, negrifovat mapu. Ale tohle a nemusím, nekrást, ne? A nekrást. Neboj, za koho mě máš? Tohle nemusím dotěžit, ne? Tak já nevím, tam, že jo, tady jako nikdo nikomu nic. Hele, já si to jenom vypůjčím, když tak, jo? Já vím, že už tady jednou ment řešil krádež. Fakt? Že ho odchytli, byl to Nero, ale nakonec se zjistilo, že nekrad. Že jenom si to mysleli oni. Trolové diváci, ne? Myslím si, že Nero streamoval nebo něco. A vlastně men taky streamoval a oni šli a napsali mu. Jo, Nero, ten ti tam krade věci nebo něco. Jasně, prostě ho vytrolili. A men přišel k němu a oni jako prostě měli takovej roleplay, ne? No jasně, že... jo, chápu. Čau, co jsi tady dělal? Nevzal si náhodou něco bez zaplacení, víš, a tak? Jo. On tam natočil video. Ho vyšetřovali s plebem, to je vlastně kamarád men. Tak který tady hraje. Bylo to hrozně funny video, hrozně jsem se nasmál nad tím. Kdybyste náhodou neviděl, tak se podívejte, hlavně to vyjádření od Nera je skvělý. Tady je potom když tak portál do Endu, že vlastně... Kámo, já jsem sám chodit nebudu, já bych tu byl úplně ztracený, já už bych nevyšel odsaď, kámo. Já bych ti psal na Instagramu, ať se pro mě vrátíš, kdybych sem začal sám. Co já nemůžu. To ti lidi poradí, kdyby si nevěděl. Hele, tady to je... Co to je? Oh, to je lampa, viď? Jo, to je nová lampa, no, ta roste na těch stromech. Okay. Pozor, ať nespadneš do lávy, jo? Mám to, No a pojď nahoru. Jdu nahoru, tak. Ale pojď. Já si myslím, že mám skvělý boost, kámo, do toho, do začátku. No, tady poznáš Kela, on hodně jako flexí a tak. Ještě tady má samozřejmě svoje hlavy a má tady Kelo. Jo, vidím. Jinak, kdyby si chtěl, můžeš nasednout ke mně. Dáme se takovou pomalinkou cestu. Pohodička. Lodičky jsou pro dva, to možná... to nevím. Možná víš. Ne, nevím. Wow. Ty vole, prase. Pozor, Alkane, pozor. Aha, on vešel do Nedru. Ty jsi to neviděl, to prase? Viděl prase takový zmutovaný. Ale velký, to je nový, no. To je nový. Jo, tady je Kelo, no. On tady nějaký věci staví. Tady flexí s tridentem. Trojzubec, kamaráde. Alka, nekoukej. Wow, to je gana jako, to je jako zbraň. Ale takhle natáhneš, vidíš, jak to držím. No. Hodíš to dopředu a on se vrátí, sleduj, hele. Oooo, to je hustý. A jemu lítá kolem hlavy. Jo, to nějak bagnul. Hele, já mu dám bobule, dám mi mrkev. Bobulky pojedný. Dám mi mrkev? Ne, jde se uklidit. To je jeho bejvák?
No jako, jo, jo, jako jo. Vypadá to hustě, ale není to útulný. To bude mít teda dost. Víš, jak náročný to musí být na vytápění, kámo? Jak se tady dá lítat, hele, v Minecraftu. Vidíš mě? Jo, kámo, jak ten Batman. Okay, hele. Jak jsi narazil. Vidíš? Jo, to je hustý. To se získává z elytry, to je když zabiješ draka, tak se pak dostaneš do End City přes Perlu. A tam jsou takový ostrůvky a tam se to pak získá jako loot v takový lodi. Kámo, tady někde na mě prskal zombík. Jo, to je ten, je tady. Kamaráde, jak dám mapu? Mapu dáš tak, že půjdeš na web miner.cz a přesně tak se dává mapa. Takže vítej, tady veře není mapa? Vítej v nemodovaném Minecraftu, ano, přesně tak. Takže já absolutně teď nevím, kde se nacházím. Ne, bacha, víš. Bacha, ten bouchací! Kámo, on tady má vesničany. Au, skeleton! Jo, jinak, důležitá věc, hrajeme to na hard, na tu nejtěžší obtížnost, takže mobové ubírá jako hodně. Máš vlastně jako peaceful, to je, že tam ani nejsou mobové, který by ti ubrali. Na to bych nehrál, tam nemáš creepery, tam nemáš vlastně jako skeletony a tak. Tak máš easy, normal, hard, to máme my, a pak je hardcore. A hardcore je rozdíl v tom, že vlastně tam, když umřeš, tak už nehraješ, tam už prostě nemůžeš hrát. Aha. Tady umřít můžeš. To bychom jinak už dávno všichni dohráli. Jo, klidně mu seber ty mrkve, mu to hodit nebude. Já jenom, co je na zemi. Aby se to nedespavlo, víš, jaká by to byla škoda. Wow, tak to je cool! Hej, kamo, já si přijdu, jak kdyby byl totální no skin a vy všichni ve Fortniteu level 300, kámo, nadupanej locker. Všichni... Ne, ale tak tady jde o to, že to prostě postupně získáváš ty věci a líbí se mi, jak do toho... Dáváš ten Fortnite, no skin, locker a tak. Emoty, ty mi chybí. No každopádně lidi, hele, my se přesuneme na mapu a půjdeme si vybrat bydlení, který budu vybírat s váma, takže dolů do komentářů, to si potom ještě řekneme, až to budeme vybírat, napíšete lokaci. Nicméně, gamere, já ti děkuju za tenhle úvod tady, za tady to provedení, doufám, že trefím zpátky na spawn, když tak existuje ta mapa. Miner.cz, tam se vlastně dokonce i vidíš. A vidíš tam i mě, vidíš tam i Killa, vidíš tam vlastně, jak daleko seš od spawnu. Můžeš se podívat i na Nether, i na End, jak vypadá, kdyby si chtěl. Jo, paráda. Takže děkuju ti za tenhle úvod, děkuju, že jsi mě provedl tady, ukázal co a jak, když budu potřebovat samozřejmě se stavebním povolením a podobně, tak ti dám vědět, zda mi to schválíš nebo ne, doufám, že to nebude jak u nás v Česku a nebudu muset na to čekat několik let. A... Tady se všechno schvaluje hrozně rychle, možná jednu, dvě věci jsem schvaloval za tu dobu. Tady jsou všichni hrozně rozumní a za to jsem hrozně rád, že všichni tady hrajou fakt jako skvěle, poctivě a... To já určitě taky budu, to se neboj. Jo, můžeš trolit, ale v rozumným měřítku, jo, ne TNTčkama, TNTčko není troll. Kamo, já kdybych věděl, jak vyrobit TNTčko, tak si pískám, hele. Na to tady máš knížku, když otevřeš inventář a dáš tu knížku zelenou a tam napíšeš TNT, jo, tak si můžeš podívat, to je receptář takový, ale ne, vlastně na to přijdeš, to jsem jo v pohodě, sorry. Jo, ok, dobře, v tom případě jdem se přesunout na mapu, gamere, já se prozatím s tebou loučím, zatím se měj, děkuju, čau. Ahoj. No takže přátelé, jak jste mohli slyšet, tak Gameros nám radil, že tyhle mushroom ostrovy, nespavnují moby, což pro mě jako začátečníka, jako úplnýho začátečníka by to bylo skvělý, ale já tady vidím, že asi někdo stavil někdo něco, možná to tam bylo, tady to nemůže nikdo bydlet, tam asi nikdo nebude. Každopádně tohle je možná tip číslo 1, mushroom ostrov, najít si nějakej. To asi pro mě začátečníka by bylo nejpříjemnější, nebo se mi strašně moc líbí poušť a někde jako vysoký pouště, jako někde tady třeba. Tady by se mi líbilo bydlet, tady, na tomhle ostrůvku, abych měl rozhled na moře, byl bych vysoko, byl bych v poušti, tam si myslím, že by se mi to líbilo, a nebo ještě tenhle, tohle je pro mě zajímavý, protože dřív, když jsem hrál já Minecraft, tak tohle mám pocit, že tam vůbec nebylo, tohle je cool. Jinak lidi, www.miner.cz můžete mi napsat tady přímo souřadnice dolů do komentářů, kde si myslíte, že bych mohl bydlet já. V zimě se mi to nelíbí, tam určitě bydlet nebudem. Tohle je takovej tmavý, to se mi taky nelíbí.
Přemýšlím, jako nejvíc se mi fakt líbí asi pouště, což je dobrý, protože těch je tady spousta. Tadle poušť a tadle poušť. Nevím, jak se to jmenuje. Omlouvám se, že tomu neříkám správným názvem, ale já jsem fakt začátečník, tak to berte prostě úvahu, že ty názvy nebudu umět. Každopádně budu to hrát určitě i na streamu, takže spoustu věcí, co se stane off video tady na YouTube, udělám asi na streamu, na live streamu s váma, kde tam mi můžete taky někdy přijít, pomoct a napsat, co třeba mám dělat. S tím, že vždycky vám to dám vidět na Instagramu, takže mě sledujte na Instagramu, Alkan hraje. A tam vám vždycky dám předem vědět, kdy půjdeme hrát Minecraft na stream. Zatím asi pro mě vítězí tenhle Mushroom ostrov. Pokud tam bude někdo bydlet, tak si najdeme něco jiného. Možná něco tady v poušti blízko spawnu, protože bylo by to blízko lidí. Ale zase možná bych mohl bydlet tady u toho jezírka, třeba kousek od Kela, protože s Kelem mám dobré vztahy, viď Kelo. A možná teď už ne, potom co jsem řekl o jeho stavbě, ale myslím si, že s Kelem bychom mohli mít nějaký výhodný trady. No, každopádně, to bude v dnešním videu všechno a já doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte hodit like, odběr se zvonečkem, aby vám neuniklo žádný nový videjko a nebojte se, o Fortnite nepřijdete. Fortnite budu vydávat pořád pravidelně každý den a takhle Minecraft bude jako bonusovej, občas třeba jednou za týden, dvakrát za týden uvidíme a to bude jako druhý videjko, takový dodatečný. Takže nemusíte se bát, že byste přišli o Fortnite a to bude pro dnešní video všechno. Takže já vám přeju krásný den. Čau, čau.